Albánie je v posledních letech vnímána jako perspektivní země, hlavně v oblasti cestovního ruchu. Její břehy omývají Jaderské a Jonské moře. V horách na severu země byla podle českého modelu vytvořena rozsáhlá síť turistických trás, čítajících přes 100 km. Albánie je parlamentní republikou. Jedná se také o členskou zemi NATO a kandidáta na vstup do Evropské unie. Tady už jsme v samém centru Tirany, hlavního města Albánie. Skanderbegovo náměstí nese jméno po slavném albánském vojevůdci a významné postavě albánských dějin. V Tiraně žije okolo 500 000 obyvatel. Město vypadá upraveně. Na mnoha místech ale rostou prosklené výškové budovy. Mezi lety 1945 až 1990 vládl v Albánii tvrdý komunistický režim. V jeho čele stál bývalý učitel tiranského gymnázia Enver Hoxha. Ten se nejdříve proslavil jako osvoboditel Albánie, když mezi lety 44 a 45 bojoval s partizány proti německé okupaci. Jím vedená komunistická strana následně zcela ovládla první poválečné volby. Hoxha neměl ideální vztahy s představitelem Jugoslávie, Josefem Titem, a ani s vůdcem Sovětského svazu, Nikitou Chruščovem. V roce 1968 na protest proti obsazení Československa vojsky Varšavské smlouvy Hoxha toto uskupení opustil. V obavách před vpádem sovětských vojsk do Albánie následně nechal po celé Albánii stavět betonové bunkry. Těch bylo nakonec postaveno přes 170 000 a jsou v Albánii k vidění dodnes. Zhruba 60% věřících se v Albánii přiklání k islámu. V zemi je tak možné spatřit spousty mešit. Teď už ale opustíme Tiranu a zamíříme do města Vlore a poté přes hory i s několika zastávkami až do Sarandy. Vlore je druhý největší přístav v Albánii. Ve městě lze trávit čas na pláži anebo třeba podnikat výlety do hor. Doprava autem je v Albánii bezproblémová. V Tiraně se sice často troubí a za volantem panuje tradičně mírná nervozita, ale mimo Tiranu je provoz mírný a silnice jsou ve velmi dobrém stavu. Bunkry lze najít i v horách. Statistika uvádí, že na 1 km čtvereční připadá v Albánii necelých 6 bunkrů. Tady jsme pod Alipašovou pevností na malé pláži Palermos. Není nad únorovou koupel v moři. Voda měla tak 15 stupňů, ale to nám nevadilo. Nad pláží se nachází Alipašova pevnost. Vstupné je sice symbolické, ale jako na většině podobných míst v Albánii lze zaplatit pouze hotově. V protější zátoce asi 1,5 km zpět směrem na Vloru se nachází bunkr pro ponorky. Dovnitř se dostat nedá, ale i zvenčí vypadá zajímavě, aspoň podle fotek. My jsme se totiž o něm dozvěděli až následně. Saranda je město na jihu Albánie, z něhož je vidět i na řecký ostrov Korfu. Prohlídce města jsme se ale věnovali až druhý den a večer využili k návštěvě známé místní restaurace. I v restauracích v Albánii spíše zaplatíte hotově než kartou. A ku podivu jsou tyto informace v recenzích Google dohledatelné až hodně dole, pod informacemi o tom, že restaurace disponuje genderově vyváženým WC a je přátelská ke komunitě LGBT. Na jídle jsme si ale pochutnali a v restauraci se i díky pohostinnosti majitelů cítili skvěle. Druhý den dopoledne jsme se věnovali prohlídce Sarandy a sousedního Ksamilu. Přestože by se na plážích těchto měst dal asi strávit nějaký čas, mnohem více mě Albánie oslovila pro své přírodní a historické zajímavosti, než kvůli pobytu na lehátcích hotelových pláží.
Během sezony to tu jistě bude mnohem živější a vyhřáté průzračné moře bude lákat ke koupání. I okolí nabízí možnosti vyžití, například výlety do historického města Butrint s množstvím archeologických pozůstatků anebo k Modrému oku. A tam jedeme právě teď. Modré oko je název pro krasový pramen řeky Bystrica. Pramen vyvěrá několik desítek metrů pod zemí. Potápěči se dostali do hloubky 70 metrů, ale stále nedosáhli dna. A my se teď i s kamerou vypravíme za nimi, do hlubin Modrého oka. Pokud vám nevadí ledová voda, lze se tu prý i koupat. Co ale výrazně kazí dojem, a to nejen z tohoto jinak krásného místa, je množství různého bordelu všude kolem. Další věc, která by zasloužila lepší přístup, jsou některé služby. Zřízenci autopůjčovny si sice neopomněli aktivně říct o bakšiš, ale už s mnohem menším zaujetím se zřejmě věnovali péči o vůz. Nevím, jestli si mysleli, že nás přečůrají tím, že nám dají auto s prázdnou nádrží, bez oleje a bez směsi do ostřikovačů, ale nepřečůrali. Když jsem před chvílí říkal, že provoz na albánských silnicích je mírný, neměl jsem tak úplně pravdu. S ovcemi, kravami a dalšími zvířaty se na cestách po Albánii budete setkávat často. Pastevectví a zemědělství k této zemi neodmyslitelně patří. Jen v tomto odvětví pracuje více než polovina Albánců. Tady si můžeme prohlédnout albánský venkov cestou do města Gjirokastër. Na první pohled je patrné, že mnohde chybí peníze. To ale tyhle dva oslíky určitě netrápí. Gjirokastër je rodištěm albánského diktátora Envera Hodži. Historické centrum města je zapsáno v seznamu UNESCO a na kopci nad městem se nachází rozlehlý hrad. Jeho vězení bylo využíváno i v době komunistického režimu. Hrad patří mezi největší hrady na Balkáně. První opevnění vzniklo někdy ve 12. století, ale dnešní podoba hradu pochází ze století 19. Uvnitř hradu je k vidění muzeum, hodinová věž, festivalové jeviště anebo torzo trupu amerického letadla ukořistěného v roce 1957. V Albánii se nachází i množství termálních pramenů. Známé jsou hlavně ty u města Permet, s přírodními bazénky a tureckým kamenným mostem v pozadí. Některé zdroje uvádějí toto místo jako Benje, ale jistější je hledat v mapách přímo most Kadiut. Ale jako není to úplně špatný. Je to dobrý, jo? Mohlo to být teplejší, tak o 5 stupňů, ty vole, ale Spíš o 10. jako na to, že je únor, tak je to příjemná koupel. Pokud budete Albánii brázdit autem, pak zcela jistě využijete služeb kastrátů, kterých je všude opravdu požehnaně. Často jsme měli dojem, že na jeden bunkr připadá jedna benzínová pumpa. Fakt je to jedno? Ze všech zadarmo. Takže i tady v Paříži. Určitě tam může vybírat zadarmo? Tak určitě. 160 korun za výběr se úplně za zdarma považovat nedá. A to mám účet právě u Raiffeisenbank. Ale třeba banka Credins výběry zdarma umožňuje. Sice nevím, jestli v Paříži, ale v Albánii to šlo.